Zdravím vás, přátelé, já jsem Pavel Adventurer. Mám už hodně šalvě nazbíráno, svázáno. Teďka už se tady hezky sluší pomaličku na sluníčku a je víkend a já si udělám takový malý výlet. Prozkoumáme dneska spolu velkou část albánské riviéry. Já teďka pojedu z téhleté vesnice Pičeras do Vlory. Je to asi 2 hodiny cesty, je to 100 kilometrů. A cestou tam pojedu vlastně takzvanou vnitřní cestou, ta je trošičku kratší a jako první navštívíme spolu nádherný Bratajský most z 16. století. Tak jo, tohleto video bude super, budeme spolu cestovat, určitě si to moc užijete, takže pojďte, vyrážíme, jedem. Jo. Zdar! Takže přátelé, je 5 hodin večer a sluníčko nám pomalu zapadá a nabízí nám tady tyto nádherné, uchvatné pohledy, jak to prosvěcuje skrze mráčky. Nádhera. Takže přátelé, uběhly asi 2 týdny, co jsem byl tady vlastně ubytovaný a stále jsem u mých kamarádů. A hezky jsem se tam jako tak nějak zastabilizoval, usadil, udělal jsem vlastně hodně práce. A mám obrovskou radost, že už jsem tam byl i trošku zaprděnej, nutno říct, takže... Potřebuješ udělat průvan, vej, ty umělkyně. Máš tu smradu jako v caří radu. Zaslouženě si to jedu užít, prozkoumat tady nádherné věci, všechno vám ukážu, budete u toho se mnou. Parádička, mám strašnou radost, tak jo. Jedeme! Tady koukejte vlastně hned, když vyjedete z vesnice Pičeras směrem na město Borš, tak to tady vlastně nabízí tady tyto uchvatné výhledy, kopce, nádhera, západ slunce, neuvěřitelné, miluju to. Albánie je absolutně jednička. Tento týden nám tady celkem pršelo, vlastně i minulý týden, už je vlastně podzim, dneska je nějakého 11. října, takže to tady i krásně zezelenalo. V létě je ta země hodně vyprahlá a teďka už tady máme krásný albánský podzim, plný zeleně, nádhera. Tak přátelé, a tady máme první nádherný výhled. Přijeli jsme do města Borš a tady vlastně jedna z největších pláží, která je tady, pláž Borš. Nádherný západ slunce, nádherné údolí. Koukejte na to. No a tady se koukejte, tady už nám pomaličku dozrávají granátové jablíčka, nádhera. Nasledovala pravidelná dofoukávačka tady na benzíně, hlavně tady toho předního kola. No a pan říkal, že teda chce 2 eura, no, takže 200 leků. Nevím, jestli to tak je, ale udělal mi to, obsloužil mě, takže mu to dám. Jo. Takže odbočka, to je vnitřní cesta na Vloru, doprava. A pojedeme krásným údolím. Cesta úplně liduprázdná, teda v pátek v 6 večer, samozřejmě je podzim, takže většina turistů je už v čoudu. No a já si ještě musím tady profouknout uši, protože jsem vyjel z velké výšky. A už to mám srovnaný, paráda. Takže jsme projeli tímto krásným údolím, teda jakoby spíš průsmykem a teďka valíme dál. Hezky. Jsme na druhé straně pohoří. Nádhera.
Tak přátelé, já jsem dorazil do městečka, spíš asi vesnice Brataj, ještě je trošku světla před západem slunce, takže půjdeme se mrknout na ten most. Já myslím, že ještě půjde jakž tak vidět. Nebude to asi jako za dne, ale bude to fajn, tak jo, pojďte. Takže dívejte se, Bratajský most, tam teďka míříme. Ura Bratit, jdem na to, pojďte. Takže se podívejte, toto je cesta, která vede k mostu. Je to cesta, takhle vypadaly asi cesty tady v Albánii ve středověku. To znamená, že tady se dalo jít pěšky, na koni, s oslíkem, tak maximálně. No. Takže přátelé, já se právě nacházím tady na Bratajském mostě, Ura Bratit v albánštině, a vlastně jsou tady takové dvě verze. Jedna verze říká, že vlastně most nechali vybudovat Osmané, a druhá verze vlastně říká, že most nechali postavit Benátčané v 16. století. Most vlastně vede tady přes řeku Sušice, která vlastně teče dlouhou cestou a vlévá se později do Jonského moře nedaleko města Vlora. Tak jo, super. Možná si z vás někdo teďka myslíte, jako, že už je totální tma, že není nic vidět a že jsem přišel pozdě. Dá se to tak vnímat, trošku jsem zadrbal a spadl ten čas. Každopádně já jsem čaroděj a čaroděj, jak je známo, nechodí nikdy pozdě. Takže jdeme na to, prkneme na to z vrchu. C'est parti! Juhu! Home point updated. Takže most z kamene doslova a do písmene, jako třeba Karlův most. Takže když se most přejde a dá se tady doprava, tak tady ještě jednou doprava a dá se vlastně takovou cestičkou přijít až k řece. Takže přátelé, já tady mám úžasnou romantiku. A jsem tady sice pod mě, ale jsem tady jednoznačně sám a jdu se tady vykoupat při měsíčku a nevím, co víc si přát v tuto chvíli. Snad možná, aby ta řeka byla teplejší, než obvykle bývá. To znamená, že předpokládám, že bude velmi chladná. Tak jo, pojďme to spolu prozkoumat. Takže to už asi vidět nebude, ani to nebude nikomu vadit na YouTube. Právě jsem svlékl svou robu a vkládám mou nohu do řeky a musím říct, že zatím to teda ujde. Zatím to je pohodička. Uvidíme, jaký bude hlubší ponor. Takže já jsem se právě vrátil z této boží koupele a přátelé, musím říct, že to bylo neuvěřitelné blaho, požehnání se takhle vlastně omít v řece po takovémto dlouhém a upoceném dni plné práce při třeba svazování šalvěje. A řeka nebyla teda tak studená, jak jsem čekal, takže jsem se tam chvilku čvachtal, řekněme nějakých 5 minut a hezky jsem se tam zasoustředil, usebral do svého nitra a proběhla taková krásná kontemplace. Dokonce mi přišel i takový jako vhled, že už jsem tady byl patrně v minulých životech. A je to teda tady kouzelné místo a musím teda velmi poděkovat tam nahoru, že jsem ho měl tady pro sebe, tento prostor v té chvíli, kdy jsem tady dorazil. Takže moc děkuji, jsem tak krásně vyklidněný, uvnitřněný a děkuji moc za setkání tady s touto bytostí, s touto řekou Sušice. Nádhera. Určitě jsem tady nejsem naposled a
zkusím tady příště dorazit i za bílého dne. Takže takto poroučím se, ahoj. Takže cestou od mostu jsem se tady nějak zatoulal po tmě a narazil jsem tady na nějakou vývěru vody, podzemní vody, na nějakou studánečku nádhernou. Koukejte se na to, vodička výborná, no paráda. Takže já už jsem v autíčku zase na cestě. Bratrský most byl úžasný, takhle v podvečer. No a další destinace je Vlora a chtěl bych dneska dorazit na pláž Zvernec a tam to budeme prozkoumávat i zítra. Je tam krásný monastýr. Takže jo, jedeme. Juhu. Chtěl jsem vlastně říci, že jedna z nevýhod vlastně cestování takhle na podzim je teda, že se brzo stmívá. Je to taková jako trošku daň za to, že teda nejsou žádní turisté, člověk si může ze stromů trhnout různé dozrávající ovoce a tak podobně, ale bohužel prostě dneska 6:30 a prostě totál tma. Takže to je potom samozřejmě problém pro mě na natáčení, abych vám mohl ty místečka, které spolu navštěvujeme, hezky ukázat. Takže přátelé, já už jsem těsně před městem Vlora a došel mi benzín, takže jsem musel doplnit z kanistru a teďka si tady naplním plnou a samozřejmě i kanistr, abych měl o starost méně a mohl v klidu cestovat. Takže už se to tam tlačí. Dívejte se, taková moderní benzínka, celkem dost levný benzín, 170 leků, takže €70 za litr. Samozřejmě jako vždy skvělá albánská obsluha. Dívejte se, moje autíčko. Tak teďka tady přiběhl nějaký pán z baru, takový trošku podnapilej, možná takový jednoduchý a jakože koukal na mě teda, co to je tady za Albánce. A pak jako teda si jsem, jakože, já říkám, že jsem Čech a on jako, co, jakože ty jsi z Řecka, takže jsem to dostal na Řeka. A já říkám, ne, já jsem Čekia, Republik Ček. Čekia, tak dobré, takže na pohodu. A já musím teda ještě říct, mám strašnou radost, jak teďka vlastně už jsem 3. týden tam bydlím s albánskou rodinou. Samozřejmě a plus všechny pobyty předtím se sčítají a už celkem začínám vládnout albánskému jazyku. Jako velmi okrajově, ale dokážu se domluvit na základních věcech. A ti lidi jsou úplně nadšení, jako prostě, že jako mluvím jejich jazykem. A já jsem tak stejně nadšený, protože se s nima můžu propojit, potkat, poznat a tak podobně. Takže je to nádhera a určitě budu na sobě makat, albánštinu budu drtit, to zní strašně, nebudu jí biflovat. No, nejlépe se učí člověk tak, že ji používá, takže to jsou jakoby četné rozhovory tam doma u nás v Pičeras ve vesnici s rodinou, takže nádhera, mám strašnou radost. Ježiš, já jsem takovým blahu teďka, všechno mě tak strašně baví. A jsem i rád, že jsem vypadl, jsem na výletě, užívám si to, paráda. Tak jo. No koukejte a teďka teda tady ukazatel palivoměr teda se rozhodl fungovat a je to teda super pocit, když jsem tady teďka nechal, já nevím kolik peněz, spoustu peněz za benzín, takže to aspoň teďka ukazuje. A tady je takový vlastně bar, u kterého je benzínka a z té benzínky, teda z toho baru mě přišel pán obsloužit, takže paráda. Takže teda plná nádrž nějakých 43 litrů tady u tohohle Forda a stalo to nějakých 1850 korun tady vlastně v Albánii, plná nádrž, paráda. Takže přátelé, tento kruhový objezd signalizuje, že jsme právě na začátku města Vlora. Budu teďka právě výjíždět do jeho centra. Takže právě vyjíždíme do samého centra města Vlora. A město Vlora je o něco málo větší než město Liberec, má nějakých 130 000 obyvatel. A je to taktéž vlastně krajské město, vlastně kraje Vlora. A tady v tomto místě vlastně bych řekl, že se takhle jako rozdělují dvě moře, to znamená, že od Vlory na sever je to moře Jadranské a od Vlory na jih je to zase moře Jonské. Takže nám právě odbyla 10. hodina večerní, to znamená, že toto video bude s hvězdičkou. Tam mám taky mravence. No je.
Dobře, teď si z vás dělám prdel. Každopádně, tady za mnou je Národní muzeum nezávislosti, ve kterém v roce 1912, 28. listopadu, Albánie vyhlásila nezávislost nad Osmanskou říší a později 5. prosince téhož roku vlastně ustanovila vládu a senát. Takže jak je vidět, tak budova byla postavena v roku 1844 a dovnitř se v tuto chvíli nedostanu, protože jsem takový noční pták a dorazil jsem tady teda ve večerních hodinách a aspoň to teda můžeme vidět spolu takhle za tmy, nasvětlený, krásný. Takže jak vlastně můžete i tady vidět, tak jsou tady už i palmy všude vysazeny, to znamená, jsme tady v těch subtropických oblastích, kde palmy rostou a já osobně mám palmy velmi rád a jsem nadšený vždycky, když je vidím. A právě je noc a v noci by se podle veškerých pravidel, řekněme Evropské unie a všech standardů nemělo s dronem lítat a já si teda jako dovolím tu pravidlo porušit, nicméně jenom bych chtěl upozornit, že to není úplně správné. Já už lítám s dronem 5 let, mám dostatek zkušeností na to a určitě je důležité, nebo tedy se pokusím s tím dronem vyletět co nejvýš, aby vlastně náhodou něčemu to nevadilo, aby to do ničeho nenarazilo pro bezpečnost vlastně lidí na ulici a vlastně i proto, aby se ten dron nepoškodil. Takže určitě vás k tomuto nenavádím. Pokud tak budete činit, tak z vlastního uvážení a velmi opatrně. Tak jo, pojďte, jdem to zvednout. Puf. Takže pizza je ve mně, ještě jsem si tam vzal 2 nádherný půllitrový Budweisery vychlazený a tady tenhle ten dal, což je vlastně takovej kefír. No a celkově to stálo nějakých 300 korun, 12 euro, takže paradička. No a já se teďka přesunu tady kousíček u města Vlora, je vesnice Zvernec a tam budu dneska večer nocovat na pláži, nádherné opuštěné pláži divoké Zvernec. Tak jo, tak jedeme tam. Teď koukejte a tady máme na vycházce nějaké albánské kočičky. Tak jako nádhera. Koukejte se na to. Tady jsem si myslel, že tady mají reklamu na zbraně a střelivo. A pak se teda nakonec ukázalo, že to je reklama, že tady nějaká střelnice ve Vloře. Každopádně je známo, že Albánci mají rádi zbraně. Říká se, že v Albánii je vlastně více zbraní než počet obyvatel. Neoficiální statistiky uvádějí, že každý
v každém albánském domě je 3 až 5 zbraní. Některé jsou registrované, některé už zase ne. Každopádně tady i v tomhletom je Albánie divoká, takže reklama taková moderní, billboard, prostě LCD na střelnici, sranda. Takže už se tam blížím, vedle vlastně i pláž Porto Novo. Tady teda jakože jenom camping, ale já myslím, že to tam není problém, takže prostě je to Rebel, jedeme na Rebela, jo. Takže děcka jsem tady, máme další zákaz plavání, no nevím. A hlavně to byl tankodrom, ta cesta a auto je úplně uvařené, ale jsou tady. Takže najdu nějaký místečko na spaní a hurá do Hajan, jo. Takže slava nazdar výletu, nezmokli jsme, už jsme tu. Život je hořký, bohu dík. Myslel jsem, že tady budu spát pod čirákem, jakože na pláži romanticky, ale mám pocit, že tady je dost nějakých jako mušek, možná komárů. A rovněž nevím, kdy to zalomím, protože jsem poslední týden dost ponocoval a ráno by mě mohlo zbudit sluníčko, takže asi si tady rozložím stan, ať si tam můžu hezky vychrápat. No ono mě to stejně probudí, protože až bude třeba 10 hodin, tak už to bude tak pít do toho stanu, že prostě budu muset hlava nehlava. Tož to byla akcička, kamarádi. Jako teda nikde jsem se nedočet ani nezjistil, jako že tady je tolik komárů, takže jako to byla akce kulový blesk, že rychle postavit stan, všechny světla zhasnout, jak jsem dával cokoliv do stanu, aby tady ty potvory nenalítaly, jo. A kurňa, svědí mě tak svině. No a jako já teda musím říct, že jsem rád, protože já jsem jako cestoval kdysi dávno stopem a bez stanu, jo. Takže já se tady nacházím úplně v nové situaci. Já si připadám jako v totálním luxusu. A určitě to není poprvé, co jsem dorazil na takové místečko, kde prostě někde u moře nečekaně byla miliarda komárů. A určitě jsem tam tehdy totálně umíral a jsem rád, že jsou teďka více ve hmotě a že jsem si tady dopřel takový luxus, jakože moskytýra v podstatě ve stylu stanu, jo. Takže teďka jsou tady indoor a jsou rád jak svině a já jsem se byl do toho moře a je to teda, tady je písečná pláž a samozřejmě přijel jsem tady v noci, nic jsem neviděl, takže uvidíme zítra za bílého dne. To vždycky je pro mě takové velké překvapení, když jsem takhle hodněkrát vždycky někam přijel vlastně v noci a vůbec jsem nevěděl, jak to tam vypadá a pak jsem se druhý den ráno probudil a najednou prostě boží. A já vím, že to ta pláž je krásná a že to tady bude sranda zítra, to tady prozkoumáme. Prozkoumáme to tady ze země i ze vzduchu panem dronem. Ale přesto všechno musím říct, že jsem trošku skeptický, protože tady vnímám, že ještě je víc ta písečná pláž. To znamená, že tady podle všeho se zdá, že tady je spíše to Jaderské moře. A to mi není tak jako srdci blízké, jako to moře Jonské. Takže vlastně prostě písečná pláž, písek leze všude, jako dobře se potom chodí, jako beru, no a akorát ty nástupy do té vody je, že prostě člověk jde prostě kilometr a furt jde po kolena, jo, takže to mě třeba neba, jo. Takže, ale uvidíme, nebudeme předbíhat, necháme se mile překvapit zítra a za bílého dne to tady bude určitě nadhra. No a já tady mám ještě kuželku do druhé nohy. No a si valím spát, jako to tady nebudeme nějak natahovat, ne? Jako, co si myslíte, že? Jo? Takže dneska fajn jak svině. Vyrazil jsem kdesi kolem 5, v Šilko je půlnoc.
Zajebali jsme Bratajský most, zajebali jsme výhledy na hory, zajebali jsme Vloru, takže všechno světový, picka, zajebané. Natočené to je, pokropené, všechno uvidíme a spokojený, vykydáno. Aho. Jako, já jsem takový nenáročný, jo, synek, jo, že já piju všechny piva. Všude jsem pil všechny piva, jakože mám rád pivo a ty albánské piva jsou dobré, třeba Korča, Peja. Teď jsem nedávno vyzkoušel Lokán, ten je teda úplně pecička, ale jako musím říct, že frajeři zajebali tady ty české piva, ty české chmelí, ty škopky, jako tady vole Budweiser. Budweiser jako... To je teplý. To si musíme najít nějaký chlazení, tohle nemá cenu. Mirmenčes, dobré ráno, já vás vítám tady v mém skromném příbytku. A buďte rádi, že kamera nepřináší pachy, protože mi teďka strašně táhne z kabinetu a ty podpažní jámky taky nestojí za nic moc. Takže já to půjdu teďka napravit tady do těch velkých jadrerských vln. No, ráno mě tady budili ovečky, my tady za barákem mečeli a pasali trávu. A jinak bylo všechno v pořádku. Takže udělám malou reklamu, tady staneček a Karimáma z Decameronu. Takže děkuji pěkně, slouží to, nic mi za to nedali, ale je to tam. Takže pojďte, jdeme se vykoupat a trošku civilizovat. No, ty ospalky v očách, to ještě to tam je taky zaschlé. Tak valíme, hej. Krista pána, dětku, co tady provádíš? Já doma spolu starosti a on se mi tady ráchá v náhoně. Kde máš kozu? Tady. Už neblázne. Kde ji máš?
Voda, voděnka, hladí oblásky. Takové je pohlazení, takové je pohlazení od lásky. Takové je pohlazení, takové je pohlazení od lásky. Takže přátelé, já už jsem to tady, jak říká moje babička, pochranil, zbaleno, sklizeno. No a včelka se jdu oddat tady tomuto živlu, tomuto elementu vody a půjdu mu odevzdat mé boží tělo. Tak jo, pojďte, jdeme. Juhu. Takové je pohlazení, takové je pohlazení od lásky. Tak přátelé, je to tady pláž Zvěrnec. Je to v podstatě první pláž, kterou tady budu recenzovat, řekněme. Co bych ní řekl, je krásná, písečná. Není to úplně můj styl, mám radši moře jonské než jaderské, ale nebudu nad tím ohrnovat nos a určitě se tam budu teďka vykoupat. Tady ještě opodál je ještě jedna pláž, ta se jmenuje Porto Novo. Tam nepojedu, tam už je trošku těžší přístup. Je potřeba projet tuto pláž písečnou a tam se dá dojet na tu další Porto Novo. Nechci to s mým autičkem riskovat, nerad bych zapadl v nějaké písečné duně. Tak. Tak jo, dost bylo řečí, jdeme se koupat. Jo. Takže přátelé, jak jsem předpokládal, je tady velmi malá hloubka. Šel jsem tam hodně daleko a byl jsem tak po kolena. Takže jakoby nic moc na plavání. Každopádně koupačka byla fajn. Tady ta pláž si myslím, že je dobrá v tom, že je to tady na fričko zdarma, můžete tady přijet skemprované, můžete si to tady prostě rozjet solo free. No a jsou tady dneska, možná, že nejenom dnes, velké vlny, ale tady koukám, že tady má bráška z Polska, má tady nějaké surfy, takže je dost pravděpodobné, že se tady dá i surfovat, takže to si myslím, že za mě určitě jakoby plus a výhoda tady tyhlety pláže. A jinak pohodička, bylo vlastně příjemné jít po tom písku až jakoby do toho moře. Když chodíte v tom Jonském moři po těch kamínkách, tak to může být pro mnohé z vás nepříjemné. A i pro mě to je vždycky jako výzva, ale zase je to i taková hezká vlastně masáž reflexní. Takže i to má své výhody. Takže tak, paráda, fičíme dál. Ještě vlastně jedna zajímavost, tady asi odsaď 10 km vzdušnou čarou je ostrov Sazan, který bych moc rád někdy příště navštívil. Bude to trošku složitější se tam dostat, musel bych domluvit nějakého rybáře s lodičkou a tak podobně. Myslím si, že komerční výlety na ostrov Sazan ještě neexistují. Každopádně jsem tam letěl dronem a jak můžete ze záběru vidět, tak ten záběr je trošičku nakřivo a to je právě proto, že dneska fouká velmi silný vítr. To znamená, že to byl nějaký boční vítr pro ten dron a on vlastně to takhle jakoby musel vyvažovat a nepodařilo se mu to úplně zcela. Každopádně obdivuju ty drony, co vyrábí, protože takové maličké, co dokážou v takhle silných větrech vlastně ustát, tak to je obdivuhodné. Paráda. Tak jo. Takže tady přicházíme na takový pomyslný mys z tohoto místa. Dívejte se na to. Tak a teďka tady mám něco pro mykology. Dívejte se na to. Našel jsem samozřejmě někde jinde než v blízkosti kravských trusů. Psilocybin albanica. Lisohlávka albánská. Dívejte se na to. Je to tady. No dobře, dělám si z vás prdel. Nevím, jestli to jsou lisohlávky, ale je hezké tady najít rostoucí houbičky u moře. Koza! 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 Kde jsi ty podporo? Takže já jsem nabral odvahu a rozhodl jsem se tady tu pláž projet a doufám, že tam nezapadnu. Pavle, jestli tam zapadneš, tak si mě nepřej.
To jsou tady moje interní rozhovory mezi mým vnitřním mužem a vnitřní ženou. Teďka vám ukážu, jak vzlétám tady ze střechy mého korábu, 4nohého, 4pneumatikového. Akce. Takže já jsem zjistil, že to byla past, byl to jenom strach. Dá se tady úplně parádně jezdit na té pláži, je to v podstatě, jako byste jezdili na sněhu. A užívačka totál, rozjíždím to tady strašný bomby, pekla, jedem. Tak a sakra, ty holka nechceš umřít. Já taky ne. On je ten život pěkný, když stojí za hovno. Takže tady za mnou se nachází ostrov Zvernec, na kterém je byzantský kostel svaté Marie z vesnice Zvernec z 13. století a vedle něj je klášter, ve kterém žili mniši do roku 1967. A když potom zakázali v Albánii náboženství, vlastně komunistická vláda Envera Hodži, tak mniši byli vyhnáni a z kláštera se udělala věznice. Takže na ostrov vede tady tento dřevěný most, řekněme cesta, která vlastně propojuje pevninu s tímto ostrovem a toto je vlastně laguna pojmenovaná po nedalekém městě Nartes. Takže jakási vstupní branka, otevřeno dneska, paráda. Dívejte se tady napravo, rybářská lodička, sítě. Rybář má asi dneska volno, sobota. Tak a tady je vstup do kostela.
Koukejte na to. Nádherný obraz. Takže takovýto pravoslavný kostel. Maličký. Zpovědnice. Nádhera. Musím říct, že to teda na mě velmi působí. Aha. A tady takhle. Nádhera, oltář. Tak tady za kostelem je hřbitov a tady koukejte, nádherná kaplička kostela. Vepředu jsou dva zvony, zvonice, nádhera. Jinak vlastně celý ostrov je pokrytý takhle lesem, vlastně jeličnatým lesem. A tady to je ten klášter, ve kterém žili ti mniši. Jde vidět, že tady jsou pokoje, dneska už teda. A jinak, co je krásné tady na té zahradě, tak jsou tady olivové stromy, i jako mladé, vysazené. No a tady máme krásný eukalyptový strom. Dívejte se na to. Jak má takovou krásnou bílou kůru. Nádhera. Sluníčko svítí. Paráda. Tak a tady máme jeden albánský bunkřík, takhle hezky ve stínu fíkového stromu. Mně se to teda moc líbí, takhle. Nádhera. Musím se teda přiznat, že ta dívka, jak vycházela z toho monastýru, tak se mi líbila. Koukal jsem po ní, přiznávám se. Jako každý normální chlap kouká po ženský, tak jsem koukal. Tak to bylo takové hezké, milé, tak to s váma sdílím. Přiznávám se, jsem chlap a jsem na babi. Jo! Přátelé, nádherný borovicový háj. Boží. Záměrně jsem si tady koupil v takovém malém obchodku na vesnici ještě před Vlorou pár základních potravin, protože to tady je levnější. A dívejte, co jsem si tady koupil. Tady vlastně litr jogurtu za 45 korun. Tady je můj oblíbený broskový džus. Ten stál 42 korun. Pak tady je taková správná sladká buchta, ta stála 88 korun. Pak tady mám 3 rajčata a 3 papriky za 38 korun. A ještě teda chlebíček, ten stál 18 korun. Takže paráda a jde se dál. Takže přátelé, dneska je to přesně 3 týdny, co jsem tady v Albánii, kde jsem si koupil vlastně, když jsem přijel za 2900 leků, nějakých 725 korun SIM kartu. A na 3 týdny to už skončilo, takže teď jsem si prodloužil na další měsíc za nějakých 1600 leků, to znamená 400 korun. Mám tam 10 giga a frčím dál, takže takhle, Vodafone. Takže na oběd jsem si tady objednal kebábek, teda je to velký. Takže koukejte na albánský kebábek, co tam všechno je, masíčko, takové malé pita chleby, smažené hranolky, zeleninka, omajda a to všechno spláchnu tady tím dálem, což je vlastně takovej ajran, nebo taky vlastně kefír. Tady to je zajímavé, dívejte se tady, vlastně oba dva příbory jsou zabalené zvlášť, zvlášť vidlička a zvlášť nož. Zajímavé v Albánii. Přátelé, tak jsem to sfutroval, ale musím teda říct, že horko těžko, rozepínám opasek a jako správný Čech tady chlebík si vezmu sebou, samozřejmě nebudem to tady nechávat
plýtvalídlem. Jo. A ještě jsem vám neřekl, že celé to papčo stálo 7 euro. Takže tak. Takže teď jsem si tady krásně připevnil kameru, akorát tady musím být takhle zazmluvaná. Takže já to teďka tady ještě to parádní papčo tady zaliju tady výluhem z koky, teda kéž by byla aspoň výluh z koky, to už ani dneska není. A ještě mi přišel takový vhled, že si možná někteří z vás říkáte, jaké to je vlastně, jak to je prostě cestovat samotný a já jsem se jako naučil být sám ze sebou. Člověk se musí naučit mít sám sebe rád a udělat si k sobě hezký vztah. A být taková veselá kopa, no. A samozřejmě občas mě třeba steskno nebo tak třeba vezmu, že jo, dneska cokoliv, zavolám Messenger, WhatsApp, zavolám nějakému kamarádovi. Ale určitě je to hodně o tom naučit se být sám ze sebou. Je to dobré nejenom na cestách, ale i obecně prostě, když jste doma. Takže viva, jak se jmenoval Pablo Escobar, Coca-Cola. Cocaine and cola. Přátelé, ulice města Vlorë a tam vzadu krásně vlající vlajka Albánie. Kruhový objezd s palmama. Geniální. Miluju to. Děkuji Bohu. Boží. Mašallah. No a na konci města Vlora, odbočka doleva na vyhlídku Kanine. Jedeme. Bohužel se mi vybily porty, takže toto video musím dabovat. Jsme tady na výhlídce Kanine, za mnou je výhled na Vloru. Myslím si, že jakékoliv další slova jsou zbytečná. A chtěl jsem vám říct, že v posledních dnech poslouchám jednu písničku pořád dokola jako malý kluk. A teďka můj asistent Robert ji prosím pustí teď. Tancuje docela dobře. No víš, tančila. No, co pozná, Ta schodí takových 50 kilo. ti řeknu. No. Baletka.
přátelé, koukejte se na to, tak toto je absolutně boží. Miluju to. Masakr. Nemám slov, ježišmarja, miluju to. Koukejte na to prostě. Divoká Albánie. Tady prostě mají ovce přednost. Ty můžou přicházet kdekoliv a kdykoliv. Absolute bliss. Takže přátelé, varíme na sarandu, na Himaru. Máme tady krásnou novou cestu asfaltovou, úplně boží cesta z Vlory směrem na sarandu. No a tady k tomu nemám slov, naprosto famózní. Albánské kopečky pokryté mrakem, opárem. Neskutečné, neuvěřitelné, pane bože. Takže přátelé, my se právě nacházíme v místě, kde za mnou tady je Logarský tunel, který se budoval po mnoho let a letos v roce 2024 byl otevřen. Logarský tunel je v délce 6 km a zkrátí vlastně příjezd na albánskou riviéru o 30 minut. Tady vlastně nedaleké město Vlora, které jsme spolu už navštívili, tam se buduje teďka nově mezinárodní letiště, kde budou brzy lítat vlastně letadla a potom tady touhletou novou cestou skrze tunel bude velmi snadné přijet na albánskou riviéru. A druhá vlastně jakoby stará cesta, je to tady ta odbočka doleva z vaší strany a vlastně vede do Logarského národního parku, kde je taktéž logarské sedlo, průsmyk, kudyma se dá vlastně projet, nebo kdysi se dalo pouze touto cestou projet na druhou stranu vlastně hor. Je to asi zhruba v 1000 metrech, takže tam jsou hezké serpentiny. Pak, když máte více času, tak určitě doporučuji jet touto starou cestou. Vlastně na vrcholu v průsmyku jsou moc krásné dřevěné chaty, je tam několik vyznačených turistických tras a dá se po nich vyjít na vlastně lokální nejvyšší hory, jimiž jsou vlastně Maja Cirke či Maja Čores, které obě dvě mají přes 2000 metrů. Tunel bude od roku 2025 za jeden průjezd spoplatněn částkou 2,5 euro. Tak jo, super, máme to, pojďte, jedeme. Tady mám velkou radost, protože jsem si u cesty byla babička kořenářka a koupil jsem si u ní horský čaj, sideritis neboli hojník, který roste tady v Národním Logarském parku a příští rok zkusím najít místečka, kde roste a sám si ho tam budu trhat. Zjistil jsem, že už je hodně hodin a že bude brzy západ slunce a tma, takže jsem se rozhodl, že nepojedu Logarským národním parkem, ale vrátím se dolů k tunelu a projedu tunel, abych na druhém konci mohl pro vás natočit nádherný západ slunce z jedné vyhlídky za Logarským parkem. Takže přátelé, průjezd tunelem trval 5 minut a právě jsme takto zrychleně
přijeli na albánskou riviéru. Boží. Děkuji. Takže tady se nacházím v 900 metrech nad mořem, tady na výjezdu z Lugarského parku s výhledem na albánskou riviéru. Mám obrovskou radost, že jsem to stihl ještě před západem slunce. A jak je vidět, tak tady fouká celkem ostrý vítr a je tady už celkem dobrá zimča. Takže tak. Všechny navštívené místa, všechny point of interest budete mít vlastně v popisu, budete tam mít odkazy na mapy, abyste to mohli sami snadno najít a budu rád, když je taktéž navštívíte a celkově zavítáte do této krásné země, kterou mám v srdíčku. Takže droníka jsem tam nakonec neposlal, jenom když jsem ho zvedl, tak ten byl rád, že je rád. Takže dronovat budeme někdy příště, až bude bezvětří. Paráda, takže hotovo. Já fičím dolů na pláž se zakempit. Takže přátelé, já jsem se tady utábořil v takové, řekněme, jeskyňce. Jsem tady blízko vesnice Drimadhe, kde je pláž Drimadhe a jsem vlastně na nejsevernějším cípu této pláže. Takže tady v takové malé jeskyňce jsem si vytvořil takové obydlí. No samozřejmě, že jsem tady hned u moře Jonského, jak jinak. Už jsem doma ve svém, jsem šťastný a jsem tady vlastně prakticky na začátku albánské riviéry. Takže si teďka půjdu zaplavat do moře. No a potom si tady donesu nějaké dřevo na oheň, udělám si ohýnek. Blíží se nám úplněk, takže už měsíc hodně osvětluje pláž, celý tento prostor a všechno je úplně ideální romantika, paráda. Děkuju moc. Tože je to kurňa živel, no, ten oheň, to ohnisko jedno. Je to živel jak svíňa. Nádhera. Já jsem takový trošku pyroman, jo, kdybyste měli pocit. Takže jsem to tady hezky rozjel, dřeva jsem našel dost. Wow. Tak, to jsou bomby. Jedeme tady bomby. Yeah. Wow. Takže tady vyrábím něco jako řecký salát. Takže cibule. Hodně. Budu to vyrejt s kamínkami. Rajče jsem si umyl v moři. Mají papriku.
Ještě na ohníčku opíct. Jak mě by to vonilo. Je, Peťulko, to by byla krása, viď? Ani nemluv. Představ si takhle, když ta šťávička kape a ten chlebíček a celým lesem to voní. Wow. Tak přátelé, vítejte na albánské riviéře. Podle časopisu Forbes je to jedna z 50 míst, které byste měli navštívit, než umřete. Myslím si, že na tom něco pravdy bude. Wow. Teď mě řekni, co člověk potřebuje. Jenom trochu toho klidu a míru a je člověk spokojený, ne? To víš, že jo. Vy toho klidu mají lidi dneska ze všeho nejmíň. Takže já jsem právě přijel do vesnice Dermy. Tady je odbočka doprava dolů vlastně na pláž Dermy a já se pojedu podívat na staré město, které je na kopci.
Takže my se právě nacházíme v městečku Dermy, které má necelých 2000 obyvatel. Je to staré město, tady na kopečku. Rozprostírá se tady v takovém kopcovitém terénu. Je tady takové krásné údolíčko. A 4krát, co jsem tady projížděl, tak jsem se vždycky kochal jeho nádherou. Bohužel tady z autobusu a vždycky jsem si přál se tady zastavit, natočit si to, nafotit si to ze země i dronem, čím si dneska splním tento sen. Dole vlastně je nová pláž Dermy a stejně tak jako pláž Dermy, tak i pláž Drimare jsou za mě takové spíš moderní pláže, kde je spousta hotelů, staví se tam a je to pro lidi, kteří mají rádi veškeré vlastně vybavení. Pokud máte radši více kempování na divoko, tak za malou chvíli budeme pokračovat a prozkoumáme i tyto pláže, vám ukážu, takže určitě sledujte dál a pojďte, zvedáme drona, akce. Tady jsem se přiblížil autíčkem a tady už se musí po svých, po takovýchto schodech nahoru ke klášteru nebo monastýru. Jo, jsem tady, hej! Nádhera. Pravoslavný kostel nad vesnicí Dermy. A ten výhled na moře. Yeah. A hory. Yeah. Takže krásný výhled na staré město Dermy. Vypadá to tady skoro jako v nějakém malém Jeruzalémě. Vypadá to jako v Řecku, klasické bílé domy, modré kapličky kostelů. A koukejte, tady má někdo nějaký luxusní rezort, ubytování s takovým bazénem. Nádhera. Proč visí? Teď už jsem vám to kolikrát říkala, ne? To je na památku, že byl Kristus Pán ukřižovaný. On nás tou smrtí na kříži vykoupil, tak nás na věky spasil. Takže teďka si z dolu z kopečka, tady po kostkách a jak by řekla moje babička, pěkně to tady kliže. No a samozřejmě nádherné tady ulice starého města Dermy. Takže my se právě nacházíme kousek za vesnici Ilias
A můžete si všimnout, že tady přibylo velké množství smrkových stromů nebo jehličnatých obecně. No a tady vlastně odsud vede cesta takovým krásným kanionem dolů na pláž k Džipe. No a je to nádherný kanion. Ta cesta dolů je to asi 1,4 km. Cesta je středně náročná a trvá asi 2 hodiny a 30 minut. Já dneska tuto cestu nepůjdu, nemám na to úplně prostůrek, ale určitě někdy příště to s váma projdu. Každopádně se na to mrkneme, na tento krásný kanion z vrchu, jak jinak než droníkem. Tak jo, pojďte, jdeme na to. Na pláži Džipe nejsou žádné hotely betonové, je tam pár turistických kempingů, je tam pár restaurací, takže se tam dá takhle jakoby více na divoko bejt. Dolů vlastně vede cesta, ta potom v určitém momentě končí, tam je potřeba zaparkovat. Slyšel jsem, že se tam vybírá parkování poplatek a potom vlastně už zbytek vlastně se dojde pěšky a dostane se člověk na pláž do tohoto krásného zálivu. A jinak turistická cesta je značená, vede to vlastně tím kanionem a to si myslím, že je asi vše. Tak jo, tak já zase razím dále. Tak tady ve vesnice Vinoji je tak úzká cesta, že to tady vlastně odděluje semafor. Takže máme červenou, takže musíme počkat. Tak zelená. A jdem. Skoro nejúzčí cesta na Balkáně v Albánii. Dívejte se na to. To je věc. Takže na konci vesničky Vinoji je odbočka doprava
na pláž Jale. Takže tudy jedeme. Tada. Tak jsem tady v městečku Jale. Tady je vlastně taková městská pláž. Ta až tak zajímavá pro mě není, ale teďka pojedeme tady takovou horší cestou podél pobřeží, ale za to se dostaneme nádherné pláží opuštěné Guma. A to vám chci ukázat, tak jo, takže jedeme. Tak jak můžete vidět, je to klasický albánský tankodrom, je to prostě šotolina, ale je to krásná červená půda tady, takže takhle pomaličku dojedeme k pláži. Tak tomu říkám příjezd k pláži, tomu říkám romantika. Občas tady vylezají šutry ze cesty, takže opatrně. Tahleta cesta je určitě dobrá na kolo, na motorky a nebo na čtyřkolky. Autíčkem teda taky, ale je to horší, no. No, tak teda to už je teda jako jiné kafe, no. Teda, tak jako jedem, no. Co jako, no fear? Ještě tohle nemůže dopadnout dobře. Držte si klobouky, jedeme z kopce. Ty krás. Tak teďka mám fakt jako... sražené půlky děcka, jako jo. Jako bez prdele. Tady končí veškerá sranda, jako jo. Je vám to jako jasné, jo. Tady jako už jde do toho, jo. Oh shit. Ty krása. I tak tohle auto tady, pan Harrison Ford, jako to strašně, oh shit. Pan Harrison Ford, teda jako zajebal, no. Jako, ty vole, oh shit. Ty vole, asi jsem to dal, děcka. Oh shit, no tak na horší cestě jsem v životě nejel. Ale zase je pravda, že s tímhle autem jsem taky jezdil všude možně. Ty vole, jsem to, yes. Viděli jste to? Byli jste očitými svědky. Oh shit. No vidíte to a za zatáčkou nádherná pláž Guma. Dívejte se tady na ty fréry s těma offroadama a já to tady držím s tím Fordem, chápete to? Tak to je hotovo. To, že to tady je dobrý pofel, takové jako úplně na fričko. A pojedeme tady ještě kousek vedle, tady ještě pláž Akvarium, tak. A z toho to vydroníme všechno, yes. Koukejte se, tady jsou i přírodní cedule. Prostě strom, dřevo, akvarium, Livat Beach a Guma Beach, tady jsme, jo. Takže přátelé, hotovo. A tady ještě horší cesta, ještě takhle jako do kopce. Tady mi tato dívka pověděla, že lepší už to nebude a bude to do kopce a bude to hodně husté, takže já se budu modlit, abych se ještě zase vyjel tam zpátky. Ježišmarja, to je blbec. To snad není ani můj kluk, co je to za vola. Ježišmarja, to jsem neviděl. Takového pitomce. Typka? Ty pičo. Tak to je magor. Ty vole. Tak týpek mi to vyjel, mašalách. Chvala Bohu, děkuju. Bravo. Perfect. Your experience. The car is okay. I don't broke nothing. No, nothing, man. You have lots of experience, you know. It's, I guess, perfecto. Hey, Some problem with this side. No, it was perfect. I swear to God. Thank you so much, brother. I don't know if you pass. No, I do. I came from there. You come from there? I come from Biala. Yes, no problem. Oh, okay. I park here and stay. You stay here tonight? I think so, yeah. I want to see the Aquarium Beach. Okay. Thank you so much, brother. Thank you. Lovely. Tak přátelé, tak jste to viděli, moje prdel byla zachráněna. Ty Borec to teda rozjel, ale jako dobře, on jako cení, mega vděčnost, takže autíčko nechám tady, kam se dalo hezky dojet po cestě a půjdu pláž Akvarium prozkoumat pěšky, taky možnost. Takže přátelé, tady se
blížíme, přicházíme na pláž Akvarium. Je to taková maličká mezi dvěma takovými skalkama. Koukejte na to. Nádhera, takže já si tady dám koupačku při západu slunce. Máme tady takový správný terénní přístup, ale za to je to pláž na divoko, bez ničeho, jenom vy a moře. Jo. Takže přátelé, co dodat, za mnou vysněná pláž Akvarium, kouzelná. Mám ji skoro celou pro sebe, máme tady ještě nějaké francouzské kamarády. No a dneska už teda poslední pláž, kterou navštívím, brzo se zapadne sluníčko, setní se, takže já si jdu omít mé spocené tělo z celodenního cestování, které bylo úžasné, kouzelné, nádherné. Na konci dne i takhle vlastně dobrodružství, trošku nesnáze s autíčkem, téměř zapadnutí, ale bylo mi pomoženo, za což jsem velmi vděčný a myslím si, že to je asi všechno. Tak super, tak pojďte, jdeme na to. Přátelé, naprostá bomba, pecička, nemám co dodat. Krásně jsem se schladil, prodýchal se, zamakal si, zaplaval si. Děkuju pěkně, jdu se navečeřet. Boží. Takže pláž Jale, takhle při západu slunce. Tam už si nějaká skupinka dětí dělá ohýnek na pláži. Nádhera. Neděle večer, pohoda. Prostě dětství je nejlepší část života svým způsobem, jak se to veme. Takže já jsem si tady našel restauraci po cestě zpátky ve městě Jale. Koukněte tady na ten měsíc za mnou, to je nádhera. No a co se mi tady moc líbí, koukněte na to. Tady mají takové hezké prostírání vymakané marketingově. Je tady mapa Albánie, dívejte se na to. Ze severu k jihu. Jsou tady nějaké základní informace. Welcome to Albania.
Mají tady takové řemeslné pivo, to teda jako musím uznat jako velký hold, teda super. No a objednal jsem si smaženou rybu s hranolkama, se salátem. Pán říkal, že to dneska ráno ulovili tady na pláži, takže pecička 10 € za tento vlastně chod plus ještě pivka. Takže čekám, těším se moc. Takže koukejte na to, rybička, boží, zeleninka, chlebíček, ještě jsem si teda poručil hranolky a druhé pivičko. Jdem na to. Už je tady kámoš, vždycky koukejte na to. No, ty zvířátko, ty kočičko, no. Tak. A šup. To tam. No, a kdo to bude papat? No, ty zvířátko, šupiky. No, tak co dobrý to bylo? Rybička dobrá, no, vidíš to. Kočička se olizuje. Takže já jsem krásně napapanej. Nakonec to celé stálo 1800 leků, to znamená, večeře byla za 1000, hranolky byly za 300 a 2 pivka byly za 500, takže 1800 a já jsem mi nechal 2000, takže 20 €, 5 kilčo tady za super večeři. Rybička je čerstvá z moře, co víc si přát, paráda. Tak přátelé, tak dlouho jsme se hledali, až jsme se našli, dívejte se, tady můj albánský bráška. Dívejte se, nádhera. Jediný teda rozdíl je mezi těma dvěma krasavcema je, že tady jsou o 2 dveře navíc. Ale jinak, pecička, dívejte se, Ford Fiesta, to je král. Sláva, nazdar výletu, nezmokli jsme, už jsme tu. Doma je doma, to je marný. Víš, že doma je doma, se ví. Tak přátelé, já si myslím, že toto bylo pořádné dobrodružství a já doufám, že jste si to užili se mnou. Díky, že jste koukali na tohle video, díky, že jste koukali do konce. Kdybyste mě chtěli podpořit, tak můžete spoustou způsoby a nejlepší bude, když o tomhle videu řeknete svým kamarádům, blízkým, kteří rádi taky koukají na cestovní videa. Chtěl jsem s váma sdělat ještě jednu věc. V sobotu v noci na pláži, když jsem kontemploval, přišel mi jistý vhled. Připomněl jsem si, uvědomil jsem si, že nejsem poprvé na zemi. Jsem král, který se vrátil na zem. A trvalo to dlouhých 38 let, kdy jsem se učil spoustu věcí a zdral jsem jako víno. Dorůstal jsem do své moudrosti a nyní cítím, že stojím pevně ve své síle a bych mohl prospívat celku. Tak jo, super, děkuji moc a za týden se uvidíme v dalším videu. Mějte se krásně, pa pa.